Díky cenám Neuron jsem měl možnost udělat rozhovory s 8 laureáty a laureátkami o vědě, myšlení, naději i budoucnosti. Dívejte se dál a inspirujte se. Pan profesor Jan Starý, jak on o sobě sám říká, pediatr, ale nutno říct přední osobnost, jak lékařská, tak vědecká, české hematologie, onkologie, především té dětské. Dobrý den, pane Starý. Dobrý den. A vy jste se popsal, jakože jste takový šťastný lékař, protože jste mohl ve svém oboru zažít ten neuvěřitelný pokrok. Jak na něj teďka zpětně vzpomínáte? Víte, heslo dětské onkologie v 60. 70. letech, když vlastně všechny děti umřely, bylo vyléčení za každou cenu, protože prostě šlo o život, tak se prostě léčilo hlava nehlava. Pak se zjišťovalo, že ty děti žijí, ale že jejich kvalita života často neodpovídá, protože prostě měli celou řadu poškození z té nemoci a z té léčby. A to heslo pediatrie, onkologie v dnešní je, vyléčení samo o sobě není dost, ještě ty děti mají celý život před sebou a vy musíte udělat jim ho co nejlepší. Takže pro mě je naprosto zásadní vědět, jak ty moji vyléčení pacienti jako dospělí lidé žijí a to, že proto tu medicínu děláme. Inertia is a property of matter. Zároveň mě zajímá, musí to být extrémně náročný obor, ve kterém člověk může pracovat. Jak pracujete se svou psychikou? Jak si třeba udržujete odstup? Kde berete tu sílu na to takovou práci dělat? Tak byla doba, kdy jsem opravdu, mě to tak pohltilo, ta medicína, že jsem moc dalších věcí okolo ani neměl čas, to byly hlavně 90. léta, když jsme teda vstoupili do normálního světa a jsem mohl začít jezdit na konference, na stáže. Měl jsem doma malé dítě, manželku, lékařku, no tak to byla jízda. Pak jako s přibývajícími roky jsem už toho super rychlíku trošku poodstoupil. Vždycky jsem říkal, že pro mě je největší odpočinek chůze českou krajinou. Mám rád českou krajinu, mám rád turistiku a jako nejvíc si odpočinu, když jdu českou krajinou. V čem vy spatřujete naději? V čem vy spatřujete to světlo? Tak já tím, že jsem, jak už jsme si řekli, žil šťastný profesní život, protože ta nemoc, o kterou hlavně mě v tom profesním životě šlo, udělala obrovský pokrok, tak jako pro mě je ten cíl, aby tento pokrok následovaly i ty další nemoce a jako když jenom vidím, co se za dobu mého profesního života zlepšilo v medicíně, když vidím, co se změnilo za dobu života mého učitele profesora Hrodka za těch 70 let jeho medicíny, on začal v 50. letech a skončil nedávno vlastně, tak jsem optimista v tom, že ty netušené možnosti umělé inteligence a pokroku v technologiích nám umožní se dál lépe starat o naše pacienty a jsem v tom optimista. Na to, jak si odstoupit, abyste se mohli zamyslet, jak přemýšlíte? Rutinní součástí mého profesního života je číst články odborné a sledovat odbornou literaturu. Přitom člověka napadá, co by měl udělat. A naprosto zásadní pro mě vždycky bylo sedět na konferenci, poslouchat přednášky jiných, být na stáži, vidět, jak to dělají jinde. To mě nejvíc dalo, přinést to nejlepší domů, prostě vybrat si, a tam mě taky nejvíc napadalo věcí, co změnit, co zlepšit, když jsem vypadl z takového toho kolotoče rutinního, denního, pacienti, medici, problémy a mohl jsem si sednout, poslouchat jiné chytré lidi a přemýšlet, jak věci dělat lépe, tak tam mě napadalo nejvíc myšlenek, co zlepšit. Property of matter. Bill.